Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 10.11.2019 a já tady samozřejmě vítám, kromě vás, také Vladimíra Kapala, který tady jako obvykle je připraven. Vladimíre, dobrý večer. Ahoj. Tak to vidíš, tak už máme pomalinku polovinu listopadu a rok se chýlí ke konci. A že by to byl nějaký jeho úžasný rok, to se říct nedá. Ta první zpráva na to bude de facto, co jsem říkala, navazovat. Navenek to vypadá nenápadně, ale publicista varuje rodiče, aby nedávali své děti do zařízení realizujících genderovou teorii. Důvody jsou vážné. Článek je dnešní a je z Parlamentních listů. Rodiče, pokud chtějí, aby se jejich děti chovaly normálně, zakládali další rodiny, uspěli v profesní činnosti a byli šťastné, by měli odmítnout poblázněné nesmysly gender teorie a transversismu. Děti by měly být vychovávány tak, aby, jak byly vychováni rodiče sami svými rodiči, myslí si ve svém textu publicista Vlastimil Podrácký. Zároveň je podle něj na rodičích, aby dělali revoluci proti genderové teorii. Nedávali děti do zařízení, která realizují genderovou teorii. Jsme v situaci, kdy musíme aktivně odporovat a ne se o nic nestarat a neangažovat se. Tak, jako zachraňujeme přírodu, musíme zachránit i lidský rod, dodává. Ministryně Maláčová dala do návrhu zákona o dětských skupinách název jesle, které už mají genderově zaměřené návody. To vyvolalo diskuzi o genderové teorii vůbec. Připadá mi, že argumenty proti genderové teorii, které používají liberálové, Klaus a Okamura, tady je řečeno, jsou dost ploché na to, aby přesvědčili veřejnost, hlavně mladé lidi, že genderová teorie a potažmo všechny teorie snažící se vytvořit univerzálního člověka bez rozlišení jsou špatné, uvádí na úvod pro Parlamentní listy publicista Vlastimil Podrácký. Myslím si, že zhoubnost celé této ideologie je očividná, ale já jenom se tady vyjádřím k tomu, že já se nedomnívám, že Klaus a Okamura jsou liberálové. Tam byla eventuálně překlep, tisková chyba, protože to nejsou liberálové. Ty naopak liberálové gender, tu teorie a ty Ale vůbec svým založením jsou to národovci. Ano. A já tedy pokračuji dál a hned vysvětluje, proč pan Podrácký. Univerzální člověk, jednotlivec, nebude zakládat rodiny, protože ty jsou založeny na odlišných biologicky daných rolích muže a ženy. A odmítne i takzvané rodné kolektivy národa a obce. To vše není jen otázka genderové teorie, ale má širší ideový záběr. Principem je odloučení od kolektivu vůbec, které bychom mohli nazvat individualismus, vysvětluje. V uvozovkách odloučení je ovšem podle něj něco více než individualismus, který předpokládá existenci společnosti a určuje chování jednotlivce v ní, předpokládá soutěž jednotlivců uvnitř kolektivu. Postmoderní odloučení je ovšem totální, je to jakási poslední fáze odklonu člověka od přírody, od přirozených principů a tím i od přirozeně rostlých rodných kolektivů. Jednotlivec má být odloučený a zároveň univerzální, tedy bez rozlišení, které pokud fyzicky existuje, se nevnímá a vyžaduje se shodné chování. Tento odklon je zhoubný a tito takto myslící lidé jsou poslední svého druhu, protože se odklonili nejen od rodiny, ale od přirozenosti vůbec. Nechápou přírodu, její mechanismy. Jediné, co byli schopni přijmout, je přirozený mechanismus tržní ekonomiky. Dnes už ovšem silně deformované, protože jim přináší materiální blahobyt. Genderová teorie je sebezničující vize
odpřirozeněného člověka, stejně jako je ničení přírody hedonickým životem, popisuje Podrácký. Ale vůbec nejhorší dle publicisty je, že genderová teorie je realizovatelná. Kdyby nebyla, mohli bychom se tomu jen smát. Člověk se rodí jako nepopsaný papír, na rozdíl od zvířat je chudý na instinkty. Je nesmysl nechat dětem, aby si určili pohlaví, aby sami se rozhodovali. Děti se rozhodnou na základě vedení dospělými. Dítě nemůže mít svobodu, nemá rozum k tomu, aby vědělo, co dělá. Dospělí vědí, jak dítě vychovávat, aby uspělo ve světě, ve kterém žije, nikoliv proto, aby naplnilo nějakou poblouzněnou teorii, upozorňuje. Svoboda člověka začíná v plnoletosti a je taková, jakou mu společnost a řád poskytuje. Není nějaká absolutní svoboda, se kterou by se člověk rodil. Člověk nemá automaticky v sobě mravní řád. Musí být od narození vychováván v řádu, učit se pravidla. Dítě nikdy není zcela bez výchovy. Vždy existuje v nějaké společnosti a učí se ze svého okolí. Špatně vychované děti, které jsou potom zátěží společnosti, jsou vychované k povýšenosti, k lenosti, k odmítání práce, ke špatným společenským vazbám, myslí si a dává příklady. Z člověka lze vychovat cokoliv. Děti vychované zvířaty se nikdy nestaly lidmi. Dítě kolonistů, ukradené Indiány a vychované v jejich kmeni, se stalo Indiánem. Dovednosti potřebné k obživě a reprodukci se musí naučit. Musí se učit i dovednosti matky a otce, které vlastně už životní roli přeturčují tak, aby byla naplněna bez problémů a tím společenstvo mohlo existovat do budoucnosti. Děvče se hraje s panenkou, vozí v kočárku a nejspíš to bude jednou maminka. Chlapec to může dělat také, ale není to pro něj tak potřebné, protože on děti nerodí ani nekojí a proto se obvykle o malé děti nestará. Pokud děti v genderových rolích nebudou vychovávány, jejich život se dle Podráckého pouze zkomplikuje nebo se dokonce mohou i odloučit od fyzicky určených rolí, nebudou matkami a otci. Výchova v protikladu k fyzické přirozenosti je záškodnická, je proti zájmům společnosti. Maskovat to svobodným rozhodnutím dítěte je pokrytecké. Žádné dítě se totiž dokonale svobodně nerozhoduje. Může sice projevovat nějaké sklony, ale v posledku se rozhodne tak, jak to vidí v okolí a jak je vedeno, vysvětluje to pan Podrácký. Pokud někdo chce změnit pohlaví, může tak učinit pouze jako dospělý. Když neuspěje výchova v jeho přirozeně daném genderu, děti se nerozhodují o svém pohlaví, jsou vychovávány dospělými podle svého fyzického pohlaví teprve, když tato role a výchova neuspěje v období do dospělosti, nelze akceptovat zásah do fyzického pohlaví, míní publicista upozorňuje, že společnost má svoje zájmy a musí je uplatňovat. Měnit pohlaví nemůže lehkovážně ten, kdo byl k tomu nějak ideologicky veden nebo sveden, protože k tomu nemá sklon. Transverzismus je odchylka, která je proti přirozenosti a proti zájmům společnosti. Já to zkrátím, je to hodně dlouhé. Myslím, že to nejdůležitější jsem řekla a jenom snad nakonec rodina je přirozeně rostlý společenský útvar, který se osvědčil. Máme ho tady od té doby, co lidstvo vzniklo a teď se tady zkouší takovéhle experimenty. To je něco šíleného. To je skutečně... To nejsou experimenty, Soňo. To je cílené zaměřování na atomizaci společnosti. Na rozdrobení přirozených společenských celků. Ale je to podle mě experiment. No, experiment to není. Experiment je, když se něco zkouší. To se neskouší. To je plánované. To je plánované, řízené, propracované a sofistikovaně propracované. Oni přesně vědí, jak rozbít společnost. Společnost se rozbije, když se rozbíjí vztahy v rodině. Když se postaví děti proti rodičům, když se postaví muži proti ženám, mladí proti starým, to je daleko horší, než když se postaví národ proti národu. A to se děje taky. Tady to se dá krátce shrnout na jednu věc, do jedné věty.
je tady těmi liberály, kteří ovládají dneska svět v podstatě, tak je tady snaha zrušit a zničit světový chod, chod světa, přirozený světový chod lidského života. Protože je naprostej nesmysl, aby se děti, jak to tam píše, rozhodovali a o jakým pohlaví nebo takovýhle nesmysle. Je to jenom na to, aby se za prvé rozbily ty základní vazby, za druhé, aby se neuzavíralo tolik manželství, nerodili se děti, protože tady není jejich plánem, aby se tady naše evropská civilizační rasa, tedy bílá, aby se příliš rozmnožovala. Na to jsou tady na to rozmnožování jiní, kteří sem jdou. Takže toto není experiment. Toto je zločin. To je zločin proti lidskosti. A tyto lidé, kteří toto chtějí dělat, například jak si v Německu vymysleli tu play s dětmi, jo, tu hru, jak je tam objímají, jsou to pedofilové většinou, tak to je zločin proti lidskosti. Tady ta neziskovka tady funguje taky. A ty by měly být trestáni a stíháni. Všichni, kdo tohleto učí, ty děti a blbnou je, tak by měly být stíháni podle ženevských konvencí jako zločince proti lidskosti. Ano. A, tak máme tady další zprávu, kterou mi poslal jeden náš posluchač z portálu Česká věc. Podíváme se, kdo navštívil redakci a o co tam jde. Píši, naši redakci oslovil zdroj z cizinecké policie České republiky. Podle těchto informací v posledním roce výrazně přibylo žádostí o povolení k pobytu v naší zemi od osob z Afriky a Asie. Současně se také zvýšil počet žádostí o sloučení rodin či vystavení pozvání rodinných příslušníků k návštěvě. Náš zdroj říká, že dříve mezi návštěvníky cizinecké policie převládali Ukrajinci a Rusové. Málo kdy viděl prý člověk černocha či muslima, dnes je to často i třetina. Z nějakého důvodu prý také málo kdy někdo viděl Vietnamce nebo Číňana, ačkoliv jich tu dlouhodobě žije již více než 100 tisíc a české občanství má pouze asi 16% z nich. Ale to už je jiný příběh. Náš zdroj rovněž potvrzuje obavy, že v případě muslimů většinou a černochů a arabů nejprve přijedou mladí muži a založí zde firmu, často kebabárnu nebo směnárnu a za čas si přivezou část rodiny. V islámu se tomu říká pronikání na cizí území. To také potvrzuje pozorování z posledních let, že počet černochů a dalších barevných imigrantů v naší zemi masivně roste. To navzdory tvrzení v uvozovkách českých politiků a médií, že tu žádní cizinci z těchto území, takzvaní uprchlíci, údajně nejsou. Pardon. Jenže se stačí projít po centru Prahy, Brna, Ostravy a člověk vidí zcela jiný obrázek. To znamená, že vláda velmi pravděpodobně o masivním nárůstu imigrantů ví a záměrně to před veřejností tají. Stačí si vzpomenout, jak se muslimský imigrant pokusil znásilnit zdravotní sestru v pražské nemocnici na Bulovce. Aby se ukázalo, že existuje tajný vládní program na přesidlování Afgánců do České republiky. Není divu, když ministrem vnitra je známý islamofil Hamáček z ČSSD. Ale není to jenom on. Imigranti více či méně aktivně podporují všechny parlamentní politické strany, snad s výjimkou SPD a doufejme Trikolory a Václava Klouze mladšího, ale u nich mám občas pochyby. Budeme čekat, až protičeští kolaboranti sloužící cizím pánům zaplaví naši zemi imigranty jako na západ od nás. Stejně tak nás bude čekat zásadní rozhodnutí, jak se zbavit problematických imigrantů, kteří tu již jsou a jejichž počet se odhaduje již nyní nejméně na 200 tisíc osob vesměs kriminálních delikventů, muslimové, černoši, Vietnamci a tak dále. Takže to je zpráva od vlastence. Ano, je to pravda. Já jsem před rokem říkal, že máme informace, že jich tady bylo 60 tisíc, dneska už jich tady, jak slyšíme, je na 200 tisíc. A já jsem tady několikrát říkal v intencích, tady mám knížku od Billa Warnera,
tak v indicích té knihy je největší, jedno z největších světových znalců islámu, vůbec a Koránu, který říkal, že jsou tři fáze osídlování, dobývání země. Ta první fáze je, že sem přijde, že sem přijdou první migranti, kteří zasejí strach. Terorismus, zabíjení, podřezávání, házení pod koleje, strach. Protože lidé, evropští lidé, nemají už v sobě za 80 nebo kolik let, 45, to je 55 a 25 a 70 let bez válek, když nepočítáme Jugoslávii, tak ztratili, řekl bych, bojeschopnost a tím liberálním genderismem se stávají z těch chlapů, se stávají z nich ženský v podstatě. Jo? Nejsou tam, není tam žádná agresivita, nebrání se. A takže stačí, aby se viděl někde na nádraží nějaký migrant černoch, arab a už lidi mají strach. To byl první fáze. No, oni to mají postávat schválně. To je jasný, to je první fáze. To znamená teroristické činy za vraždy. Druhý je, že se sem etabluje jich víc, začnou, jak se říkala, zakládat ty firmy a budou požadovat v rámci nesmyslných evropských konvencí o sloučení rodin. To je druhá fáze. A třetí fázi vidíme ve Spojeném království, tedy ve Velké Británii, kdy už v 9 velkých městech, už ovládají to muslimové, protože když je starosta muslim, tak ovládá celou tu radu a tím pádem celé město. A to je ta třetí fáze. Dostat se do založit si firmy, dostat volební právo a dostat se do státní správy. Jakmile se toto podaří, to je ta třetí a to fáze. V Anglii. Tak to už mají v Anglii, tak to je konec té civilizace. Tam je ministr obrany. Tam je dokonce ministr vnitra, myslím, Žadet, nebo jak se jmenuje, je to muslim. Takže to je, jak se dostanou do státní správy, tak je konec. A to, že to tady funguje, tak to víme od vás, jak se nám posíláte, kde všude jsou ty kebabárny. A my sami jsme viděli s hrůzou, než jsme ochořeli, že už tady v Malé Unhošti... Tam už je Vladimíra 2 roky. Tak tam je taky kebabárna. Tam už je 2 roky. Já jsem si ji všimnul až teď. No právě, že lidé si toho ani nevšimají. Ani nevšimají, je tam taky kebabárna. A protože o tom mluvíme, takže to opravdu sleduju. No. A chodí tam lidi. A chodí bohužel tam... viděla jsem tam mladý lidi, kteří přesně tak. A jak to říkal ten jeden náš, oni ty kebabárny mají otevřeno dlouho do noci, ty jdou z nějakých těch zábav, z nějakých těch hospod nebo odkud, tak se jdou do ty kebabárny. A neuvědomujou si za prvé, že tím podporujou muslimskou obec, 10% protože oni to odevzdávají, ale že zároveň si zvykají na tenhle ten cizí cizorodý element a berou ti mladí ho berou jako automatismus. A to je právě druhá fáze. Třetí fáze bude, až se dostanou třeba tady v těch Modlanech, si postaví vlastní vesnici a tam už český člověk nebude smět. No je tady jasná islamizace naší republiky, ale lže se a to je prostě všechno vlastně pod lží, že nikdo tady, že tady 12 migrantů, to je úplně směšné. Ještě v další zprávě, kterou tady nemám, ale z Německa nám vrátili 825 nelegálů, kteří získali právo azylu. Kteří přešli od nás do Německa a neměli tam požádáno o azyl, neměli tam požádáno o pobyt. To znamená, že vrátili do té země příchozí, to jsme byli my. A jak tady naložili s nima u nás, no tak my víme, že jsou chráněni. I soudy je chrání. Ano. Jenom ne, abychom je náhodou nevyvezli do Maďarska, kde je jim ubližováno. Takže tady takový trend a už samozřejmě delší dobu. Ještě jednu věc jsem chtěl říct tady o tom článku předešlým, že se musíme bránit té debilizaci tím genderismem, islamizací, ale občané nemají možnost se bránit ničím jiným než ve volbách. To je jediná obrana
jakým způsobem se tomu ubránit, protože jestliže bychom měli vládu, která jako je podobná v Maďarsku, tak tam si ti muslimové ani tam nechtějí. Protože tam se s nima opravdu zachází podle jejich zákonů. A není pravda to, co tvrdí sluníčkáři, že proč by chodili do České republiky, když se mají v Německu dobře. Ty jich tady 200 tisíc, jak jsme se teď dověděli. Ale ti sluníčkáři už neřekli, že už tady několik let platí zákony, že oni mají nárok na nejméně 21 tisíc korun měsíčně. Jako sociální dávku. To možná ani oni nevědí a neřeší to, protože oni jsou naprogramovaní. Mně to přijde, že snad ani nemají mozek, že tam mají květákový mozeček. Ale ten zákon už platí minimálně 3 roky. Já mluvím o těch lidech z neziskových. No jistě, no ty to musí jenom říkat, protože za to budou peníze. Přesně. Ale tak, já mluvím ty jsou o těch placené našich lidech, ne neziskovkách, ale o těch lidech, kteří do diskuzí píšou, co strašíte s těmi muslimy, no, nebo s těmi imigranty, no, když tady žádní nejsou, co by u nás dělali. No oni mají stejný peníze u nás, jako mají v Německu. Jenomže tam to mají v eurech a tady v korunách. Ale tady se to nedovědí lidi, protože se čí jsou média a jak Česká televize, jakou pravdu, čí pravdu hlásá, bruselskou. Takže ti lidé, kteří se dívají jenom na televizi, neposlouchají žádná alternativní média, tak de facto o tom vůbec nevědí. A znova jsme u toho, co říkám. Je to jedině na tom, aby si lidi zvolili takovej svý zástupce volený, který budou říkat pravdu, který by zlikvidovali tu vlastizrádnou televizi českou. Teď jsme viděli, že Babiš měl možnost, ale že se bál, aby se nevznikla zase další televizní krize, tak radši to rozkrádání a lhaní České televize schválili. Jo, schválili dvě, no že neschválili ještě za rok 18. Vladimíre, on kdyby to udělal, tak je to další záminka. Já neříkám, že ten krok měl udělat, nebo že se měl takhle zachovat, ale byla by to další záminka pro puč, který tady je připravovaný. Ale ten tady bude stejně. Ten puč je tady připravovaný. Já říkám, přesně mohl vždycky udělat vždycky dvě budou mít záminky, samozřejmě, ale on mohl udělat to, že by si to poručil svým lidem neschválit tu zprávu a vystavoval by se té milionům chvílek a tomu žvaní těch idiotů a mohl si zachovat tvář. A nebo má nějakou vůbec? Právě, že nemá. Nebo se zachoval tak, jak se zachoval, schválili to, tohleto rozkrádání a manipulaci tou českou televizí. A ten buď bude stejně. On si tím nic nepomohl. Je to premiér, který nemá koule. No, a teď si vám ještě, jako já tady nic lepšího nevidím. Tak jako, je to opravdu chudoba tady u nás. Podíváme se, že žijeme v pokrytectví a že se tady lže. O tom bude svědčit i další dopis, který vám teďka přečtu. Je to dopis Halo novin. Otevřený dopis nejvyšším ústavním činitelům České republiky a ministru kultury České republiky. Vážený pane prezidente České republiky, vážený pane předsedo Senátu parlamentu České republiky, vážený pane předsedo Poslanecké sněmovny České republiky, vážený pane předsedo vlády České republiky, vážený pane ministře kultury České republiky. My, kteří jsme přežili vyvraždění a vypálení obce Lidice německými nacisty, vám tímto otevřeným dopisem dáváme na vědomí, že s hlubokou lítostí a s pocity nespravedlnosti a palčivé křivdy přerušujeme spolupráci s památníkem Lidice, který má z pověření českého státu chránit vzpomínku na vyhlazení naší obce a na utrpení lidických občanů. Zároveň se připojujeme k rozhodnutí paní Jarmily Doležalové, poslední přeživší z Ležáků, která spolupráci s památníkem Lidice přerušila již před delší dobou. K tomuto bolestnému rozhodnutí nás vede zkušenost s ředitelkou M. Lémanovou, která je naše konkrétní utrpení a utrpení našich rodin naprosto lhostejné a která nezná, nectí a překrucuje fakta o lidické tragédii.
Za těchto okolností je další spolupráce s památníkem v rozporu s osobním svědectvím každého z nás. Po utrpení, které jsme prožili a o kterém přes nezměrnou bolest celý život vyprávíme na besedách s mladšími generacemi, jsme se s nástupem nové ředitelky, dosazené bývalým ministrem Hermanem, stali jen trpěným, bezvýznamným a znevažovaným doplňkem činnosti památníku navenek. Nechceme nadále bezmocně přihlížet zveřejňování nepravdivých informací, polopravd a výslovných lží. Srdce se nám svírá při veřejném odsuzování našich mrtvých matek, které se nemohou bránit a které se snažíme zatím bezvýsledně bránit my sami. Slzy nám tečou na hrobě lidických mužů, kterým první pomník postavili v červnu 1945 vojáci Rudé armády a kde si dnes památník v uvozovkách nepřeje při pietní vzpomínce přítomnost lidí s nápisy v azbuce na oděvech a co cítíme ve chvílích, kdy děti i učitelé Vozovka vzdělává jménem státního památníku Lidice historik, který povýšenecky uvádí, že být lidickou ženou se postupem doby stalo povoláním. Na to při vzpomínce na vyprávění našich matek o krutostech nacistů v gymnáziu Kladno, v koncentráku a při pochodech smrti slova nestačí. Psát otevřený dopis nejvyšším ústavním činitelům je pro nás opravdu velice těžké. Činíme tak až poté, co nám jeden z ústředních orgánů státní správy v reakci na naši stížnost doporučil, abychom prokazatelné lži a nepravdy o lidické tragédii, o nás a našich rodinách řešili na úrovni historicko-vědeckého zkoumání. Popřípadě se pro naše zemřelé předky domáhali spravedlnosti u soudu. Podotýkáme, že nejmladšímu z nás je 77 let. Tváří v tvář této aroganci a lhostejnosti vás žádáme, abyste v rámci svých pravomocí svěřených vám občany urychleně zjednali ve státní organizaci Památník Lidice nápravu. Jen tak se snad ještě budeme moci s čistým svědomím navrátit ke spolupráci s památníkem a být živou součástí připomínky německého nacistického zvěrstva, které se už nikdy nesmí opakovat. Vážení ústavní činitelé, zároveň vás chceme ujistit, že se besedám a setkáním s mládeží a občany naší vlasti nebráníme a i nadále budeme sdílet vzpomínky na naši smutnou minulost, avšak ne v tuto chvíli ve spolupráci s památníkem Lidice. Dopis byl napsán 14. října 2019 v Lidicích. Podepsali ho Věra Čepelová, 84 let, Jana Hanzlíková, 77 let, Pavel Hořešovský, 77 let, Jiří Pitín, 77 let, Veronika Rýmonová, 77 let, Liboše Součková, 77 let, Marie Šupíková, 87 let a Václav Zelenka, 81 let. Takže co můžeme si myslet o paní ředitelce Lemanové, když tam visí obraz namalovaný SS-áckým důstojníkem, který se podílel na lidské tragédii. Jak se to jmenovalo. No. Tak to je výsměch všem těm umučeným lidem v koncentračních táborech zastřeleným. Cenu jo, velkou. Tak, tam taky říkala, že má cenu, že se stal ten nacista. Že se, jak to by byl důvod k tomu, aby ho tam dávali. No jistě, je to nesmysl. To je opravdu výsměch. Já vidím, a tady na tomhle případě vidíme, jak se tady kroutějí měniny, dějiny, jak se tady otáčí a já jsem rád, že si ten dopis přečetla, protože by to měli všichni lidi vědět, co se tady děje. Ano, bylo by to potřeba. Nemělo by se nikdy zapomínat. Podívejte se na Koněva, podívejte se na další památníky v Ostravě, v Brně. Tam Koněv byl jenom pomník, ale tam byly zároveň hroby těch lidí, kteří bojovali za nás, těch vojáků z té Rudé armády. A můžu ten Sovětský svaz mít rád, nemusím, ale každopádně a i po 68. roce, a my jsme pamětníci, my jsme byli dospělí, sakra dospělí,
tak nikdo nespochybňoval zásluhu sovětských rudých armády na osvobození Československa, nebo Čech, Moravy a Slezska, protože Slováci byli nepřátelským státem, že jo? Ale i Slováky osvobodili v podstatě od toho, od nich samých. Takže je to neskutečný. A my bychom se tomu měli bránit takovým věcma zveřejňováním. A zase jsme u stejného záležitosti. Jakmile nebude nestranná Česká televize, jakmile nebude nestranný Český rozhlas, tak se tyto informace budou dostávat těm lidem, kteří poslouchají třeba nás nebo čtou takovéhle různé weby. Ale tady jsem to nečetl nikde na mainstreamu. To je z Parlamentních listů, tohleto. To byly Halo noviny. Nebo na Halo novinách, které mají minimální čtenost. Že jo? A je to, tohleto by mělo být na hlavních stránkách všech novin, internetových. Ano, učitelé by to měli novinek, říkat. Učitelé by to měli. Já jsem u učitelů. Oni tady řvou, že budou stávkovat zase a že mají málo peněz a takovýhle věci, že jim premiér slíbil. Ale já se říkám, podívejme se na výsledky jejich práce. Podívejme se na to, co vychází ze škol. Jaké vědomosti ty děti mají. Spíše, jaké nemají ty vědomosti. A za to chtějí víc peněz. A to od základních škol přes střední školy až po vysoké školy. Máš tam pravdu. To je ukazatel. Já se k tomu vrátím, protože ono to souvisí i s tím letím. Já jsem četl nedávno takovou velkou docela anketu, co lidem ve středních školách říkají roky 18, 38, 48, 68, 89. Kromě roku 89 a Havla, co se učí ve škole, tak nevěděli vůbec nic. Ano. A to je zásluha učitelů. Protože mi neříkej, že ten učitel, pokud by byl vlastenec, tak, že i když to není v osnovách, takže těm dětem o těchto důležitých datech jim nemůže něco říct, aby to věděli. Kvalita společnosti se pozná podle toho, jak se stará o svoje potomky. A svoje potomky a předky. A předky. A tady vidíme, že se na potomci se záměrně blbnou, ohlupují, nevzdělávají a předkové se dehonestují paní Tválkovou třeba a dalšími, Mádlem, Isovou, přemluvává dětka. Že by politici vychovávali mládež k obrazu svému? Asi ano. Asi ano. Přesně tak, ale tyto politici, ti by měli stát před soudem, ale to zase záleží na nás. Tady totiž lidi si neuvědomují jednu věc. A je potřeba, aby se to říkalo všem známým. Je ohromná síla v republice, v každé republice, a to je síla lidí. Jenomže jestliže ty lidi stojí za drek, za starou bačkoru, volej podle koblih a podle slibů, slibotechny Babiše, a nebo nejdou k volbám, pak nemůžou chtít, aby se jejich vnuci a děti ve školách učili tak, co by se učit měli, aby věděli to, co by znát měli, ale že se z nich vychovávají necitelní, jenom zkomercionalizovaný konzumem tupci, který nevidějí nic jiného, než bezpracně co nejvíc peněz. Opatřit si jakýmkoliv způsobem. No, protože z lidí se stali skutečně konzumenti. No jistě. To je ten správný výraz pro ně. A dokud budou mít, co se říká, do huby, tak se nezvednou. Protože nechají se líbit všechno. Za svobodu se musí bojovat a pak, když jsou lidi pohodlní a nechají si vzít, tak je to úplně jednoduchý a budou mít čím dál méně možností a vlastně, když to řeknu zbraní obrazně, jo, jak tu svobodu nabít zpátky, protože jim svoboda bude neustále ukrajovaná víc a víc a veme jim úplně všechno. Je to systém všechny, vaření všechny žáby. Možnosti. Přesně tak. Ale on už ve středověku Niccolò Machiavelli napsal ve své knize Vladař. Doporučuji, že největším úspěchem od zotročení
je, když někdo zotročuje, nějaký vladař, zotročuje národ, dělá z něj otroky a ten národ mu ještě tleská. To je náš případ. Většina národa tomu ještě tleská. A nás považuje za extrémisty, xenofoby, rusofily, já nevím, co, že jsme placeni, jsou to hlupáci. Já jsem myslela, že budeš mluvit o střevech. No to taky tam se ptali, kdy bude na světě klid a mír, a on prohlásil tu okřídlenou známou větu, až bude viset poslední politik na střevech posledního kněze. Tak. To prohlásil Niccolo Machiavelli. Takže podíváme se na další informace, a sice ohledně reparací. Vymáhání válečných reparací od Německa není aktuální a rozhodnutí odškodnění vymáhat nebylo šťastné. V odpovědi na interpelaci místopředsedy sněmovního výboru pro evropské záležitosti Jiřího Valenty z KSČM, který poukazoval mimo jiné na polské a řecké snahy, to řekl ministr zahraničí Tomáš Petříček z ČSSD. Před rokem interpeloval poslanec ve stejné věci premiéra Andreje Babiše, který však podle Valenty hodil dlužných 15 tisíc miliard korun za hlavu. Poslanec poukázal na to, že Evropou se začínají žádosti o vyplacení válečných reparací Německem. Odškodnění již žádá nejenom Polsko a Řecko, ale i podobné hlasy se ozývají z Maďarska a Srbska, zdůraznil Valenta. Uvedl, že polský ministr zahraničí Čaputovič zkritizoval Německo s tím, že Polsko lituje zjevné nevýhody v platbách německých reparací, které by měly dosahovat hranice 800 miliard dolarů a že pro některé napadené země chybí poválečná spravedlnost. Zcela jinak se podle jeho slov v souvislosti s odškodněním zacházelo s Francií nebo Nizozemskem. Poláci dokonce již ustanovili podvýbor pro reparace. Německem zdecimované Řecko vyvražděno bylo přes 80% Židů, vypáleno přes 800 vesnic, 80% průmyslu bylo zničeno, požaduje 309 miliard euro na základě dubnového hlasování ve svém parlamentu. Řecká vláda poté vyzvala německou stranu, aby zahájila jednání o řešení otázky vyplacení válečných reparací, prohlásil poslanec. Vadí mu, že pokud jde o naši vládu, je ticho po pěšině. Ministr zahraničí se dále zeptal, zda u nás stále platí ty lživé vládní argumenty o platnosti podřízenecké česko-německé deklarace o vzájemných vztazích či o nenabourávání poválečného uspořádání Evropy, které ostatně ani nikdo nabourávat nechce. Petříčka se přímo tázal, co jako ministr zahraničí na podporu vítěznými mocnostmi garantovaných reparací udělá. Otázku požadavku na vymáhání reparací nepovažuje v tuto chvíli česká strana za aktuální, zdůrazním, že česko-německá deklarace, kterou přijali Česká republika a Spolková republika Německo v roce 1997, tedy 1997, jasně prohlásila, že křivdy spáchané v minulosti na obou stranách náleží minulosti a že nebudou zatěžovat své do budoucna orientované vztahy politickými ani právními otázkami spojenými s minulostí. A v tomto duchu obě strany důsledně postupují, reagoval Petříček. Polsko podle něj nemá reálnou šanci válečné reparace od Německa vymoci, protože podle části 3 odstavce 2 postupimské dohody se Sovětský svaz zavazuje, že ze svého vlastního reparačního podílu uspokojí reparační nároky Polska. V tomto směru postupimská dohoda tedy žádné samostatné reparační nároky Polsku nepřiznala. Respektive je implicitně vyloučila. Polsko také není na rozdíl od tehdejšího Československa smluvní stranou Pařížské dohody. Otázka je také, u jakého soudu by se tato záležitost řešila, dodal ministr. Současně však přiznal, že v případě československých reparací se jedná o otázku politické rozhodnutí vlády. Případné rozhodnutí válečné reparace vymáhat bychom nepovažovali za šťastné, protože by to mohlo narušit skutečné klima vzájemné důvěry v Evropě s našimi sousedy. Stejně jako v případě Polska by však platilo,
že tyto reparace bychom od Německa nevymohli, zdůraznil Petříček. Valenta kontroval, že když sněmovna deklaraci přijímala, aby dala doporučení vládě, tak v doprovodné zprávě bylo uvedeno, že deklarace není mezinárodní smlouvou, ale politickým dokumentem, který nemá povahu právního instrumentu, a česká strana se v ní nezříká své právní doktríny ani nespochybňuje platné právní předpisy, své stávající závazky či práva podle mezinárodního práva nebo legitimitu mezinárodně právních aktů přijatých v zájmu mezinárodního společenství. A to přesně to rozhodnutí vítězných mocností, velmocí po roce 1945 toto naplňuje, zdůraznil poslanec KSČM. Petříček řekl, že nespochybňuje Valentův popis česko-německé deklarace, není to závazný dokument, je to politický dokument, nicméně v případě jakéhokoliv právního nároku je podle něj také nutné vzít v potaz možnost vymahatelnosti. Zopakoval své přesvědčení, že stejně jako Polsko bychom od Německa reparace nevymohli. Tolik celý článek, Vladimíre. Ano, je to pravda. Zatímco Holandsku, dneska to je Nizozemsko a Francie, tak ty reparace od Němců dostávali ve splátce. Ostatní státy ne. Zatímco Sovětský svaz a později Ruská federace až do roku 2009 nebo 2010 tak nějak platila peníze za druhou světovou válku, onu známou doktrínu půjčce, zákon o půjčce a pronájmu Spojeným státům a Velké Británii, tak žádnému ostatnímu státu Německo reparace válečné nezaplatilo. A veme si ekvivalent první světové války. Tam německé reparace za prohranou válku a rakousko-uherské tak činili takové ohromné sumy, že nakonec ty státy sami uznali, že to není schopno to poražené Německo zaplatit. Proto tam taky v podstatě vzniklo to nacistické podhoubí. Jaký je to rozdíl, Soňo, mezi tím, že nám Velká Británie, kde jsme měli schovaný zlatý poklad, ano, před Německem, před intervencí, před Mnichovem, zaúčtovala pro všechny naše vojáky i zubní kartáčky, pasty na zuby, kaničky do bot, ponožky, všechno, včetně každého náboje, který ho vystřelili naši letci na Němce. A my jsme to museli zaplatit. My jsme to neplatili penězma. Nám sebrali polovinu našeho zlatého pokladu. A Němci neplatí nic. Dneska chodí 800 miliard až 1 bilion korun, a znova to opakují, jsou to slova Andreje Babiše u Angely Merkelové, a bylo to u nás v mainstreamu. Ano. Taky jsem to tady četla ve zprávách. Tak jdou na západ. 90% peněz jde do Německa, protože my jsme kolonie německá. Všechno jde se přes Německo. Mě tady říkali naši posluchači řidiči, že tady se vyrobí něco, naloží se to na nákladňáky, přijedou, tam to ani nevindají z těch aut, nebo respektive vindají, přerazejí to made in Germany a posílají to dál. Ano. Ale už za trojnásobnou cenu. Ano, my přicházíme právě o tu přidanou hodnotu. A my za prvé a za druhý. Tak proč my neřekneme, dobře, vážení, my nebudeme platit peníze do Evropské unie poplatky a vylučte nás. Tady takové slouhovství právě na těch politických příčkách. A to jsme je něco, zase u toho. Ale nejenom tam, je to i, když se podíváme na novináře, mainstream, a to všichni jenom sloužejí. Všichni sloužejí vládě, která je taková, jakou si lidi zvolili. Je to všechno jenom na lidé. Protože kdyby ta vláda začala opravdu šlapat na všechny svinstva a udělali zákon, že by nedávali žádným neziskovkám s politickým podtextem ani halí ze státního rozpočtu, tak ty neziskovky by umřely na úbytě, protože ty mladí,
kteří nic jiného neumějí, než se po tom vyštudování a odtitulování se podívejme na Pirát. To je samý titul školy, která nemá vůbec žádný smysl, který by se nikde neuživili ty lidi. No hlavně, že mají papír. Jo, ale na nic, protože nic neumějí. No ono je to skoro stejné, jak kdyby měli papír na hlavu. No to je tak. ten jaký na nic teď. Víš, kolik by ty skoro 15 miliard ročně dáváme na těch neziskovek a oni jdou proti tomu, proti té vládě. Já kdybych tam seděl, tak bych řekl, vážení, dělejte si proti mě puči, jaký chcete, protože když neodstoupíme, my se tady dohodneme, no tak se můžete stavit na hlavu, ale zrušil bych tyhle ty neziskovky. Zkrátka zákon Fara. Je to i v Maďarsku. Ono je to tak, Vladimíre, že oni si vlastně to přeposílají mezi sebou. Jedna neziskovka má jakousi dceřinou. Ale to už je strašná, takže si to nedohledalo. No jistě, to se nedá ani dohledat. No jistě, to je. Takže tím oni se brání, že oni říkají, že dostali peníze od svých partnerů. Ale a ty partneři, to jsou další ale neziskovky. Tady máme schválený rozpočet, nebo schvaluje se rozpočet, kde je 13,5 miliardy na neziskovky. 13,5 miliardy, bude to ještě asi nakonec z těch 15 miliard. Vypadá to tak. Ale kdyby se řeklo, a nebudeme dávat. Oni těmhle těm politickým neziskovkám nebudeme dávat peníze. No, tak to se Šimon Pánek, když chtěl snížit, Schillerová, když chtěla snížit o 3 miliardy, tak se Šimon Pánek mohl zbláznit. No víš, kolik stojí podporování Islámského státu a džihadistů v Aleppu, to stojí velký peníze. A on se zaštiťuje tím, že tam otevřel školu pro džihadisty. Nutno se říct, že právě tady v těch místech tam byli vlastně džihadisti z celé Sýrie přeposlaný. A teď díky k tomu Erdoganovi oni budou posílat ty 20 000 džihadistů do zemí svého původu. To znamená, že se nám sem nacpe do Evropy ty nejhorší hrdlořezové. No to akorát vyostří situaci a pospěje to k občanské válce. No nepospěje, západní Evropa už na občanskou válku nemá. Nemá, západní Evropa už nemá na to, aby se tam ty lidi zvedli. Ty už jsou zdeptaný, to jsou přesně ty lidi, o kterých jsem mluvil. Oni už tleskají tomu, že z nich dělají muslimové káfiry. No tak oni tomu tleskají. Teď bohužel a ti lidé se tak chovají jako káfiři, takže no jsou káfiři. Takže a dopadnou jako káfiři. Mám tady další zprávu. Tentokrát se podíváme na Donbas. A to, jak situaci tam ovlivňují Spojené státy. Americký velvyslanec tlačí na Ukrajinu, aby zmařila stažení vojsk na Donbasu. To je to odpoutání sil, o kterém jsem ve zprávách mluvila. Prohlášení Williama Taylora, dočasného zmocněnce ve věcech USA na Ukrajině o možnosti neomezeného působení v zolotém ukrajinské policie a národní gardy, může pobídnout kyjevské úředníky, aby porušili dohody a zmařili stahování vojsk. Bohužel jsme opět konfrontováni s rozporuplnou a zvrácenou interpretací rámcového řešení Západem. Píše o tom hlava Doněcké lidové republiky Denis Pušilin na svém kanálu v Telegramu a informuje zpravodaj Politnavigatora. Včera dočasný zmocněnec ve věcech USA na Ukrajině William Taylor učinil prohlášení, které mírně řečeno nás znepokojuje. Týkalo se nadcházejícího stažení sil a prostředků na místě poblíž obce Petrovskoje. Americký diplomat nastínil důležitost tohoto procesu před nadcházejícím setkáním vůdců zemí normandského formátu a poznamenal, že po odchodu vojáků z dané zóny by tam mohla nerušeně vstoupit ukrajinská policie a národní garda.
Tento neprofesionální, neseriózní přístup amerického zástupce v této otázce je nepřijatelný, protože může uvést v omyl někoho z ukrajinských úředníků. Chtěl bych připomenout diplomatovi ze Spojených států, že podle rámcového řešení kontaktní skupiny o stažení sil a prostředků se v místech stažení za žádných okolností nemohou nacházet žádné ozbrojené formace. Mohou tam být pouze důstojníci Společného střediska pro kontrolu a koordinaci. To je jediná výjimka, napsal Pušilin. Pušilin také poznamenal, že to není poprvé, kdy Západ tak volně vykládá dohody dosažené kontaktní skupinou a vyjádřil připravenost republiky zrcadlově odpovědět na jakákoliv narušení Ukrajinou. Bohužel jsme opět konfrontováni s rozporuplnou a zvrácenou interpretací rámcového řešení Západem. Odpovědně prohlašuji, že v případě, že se v oblastech stažení objeví zástupci ukrajinské policie a národní gardy, budou zástupci silových orgánů republiky, ministerstva státní bezpečnosti a ministerstva vnitra rovněž zrcadlově a symetricky na těchto územích přítomni. A proces stažení v nových oblastech bude neproviditelný, shrnul Pušilin. Já k tomu jenom řeknu tolik, že to je podmínka k tomu, aby ten další rozhovory normandského formátu, aby se mohly uskutečnit. Takže Západ, jak vidíš, Vladimíre, se zase neblaze vměšuje do těchto záležitostí ukrajinských. Já zase vidím ekvivalent před druhou světovou válkou. Bylo tady nespočet jednání mezi německou stranou a Benešovou vládou kvůli pohraničí. Záměrně říkám Sudety, protože to je německý název, my jsme tomu neříkali nikdy Sudety. Byla tady nespočet jednání mezi vládou německou a polskou. Byly tady nespočetný sepsané smlouvy o neútečení a takovýhle, nesmysl, měli nakonec tu smlouvu Poláci s Němcema taky. Nejenom pak, který Brnov Molotov, jak se dneska furt řve, ale už předtím, kdy to měli Němci i s Francouzema, s Angličanama a s Polákama. A stejně to k ničemu nevedlo. Tady je jasně vidět, o co té Americe nebo Spojeným státům jde. Rozmíchat v Evropě konflikt válečný a zase někde jinde než na svém území. Jenomže oni ty američtí jistřáby se už pletou. Jasně to říkali z ruské strany, že jakmile při jakémkoliv takovém konfliktu by to pocítili Američani i na svým území. Dneska v době raket to není žádný problém. A oni ti Američani už nic jiného než válčit neumí a už mě to opravdu mě to vadí, jak se všichni před nimi klepou. Přitom je to stát, že kdyby se globální mocnost rozhodla, že zítra zavře kohoutky, tak neskutečně nezaplacitelně zadlužená Amerika bez jakýchkoliv krytých měn, takže se sesype jak domeček z karet. Zásoby zlata nemají. Teď jsem dokonce četl, co mě představ si, že asi 30% toho frekovaného plynu. Ano. Tak to byl ruský skapalněný plyn, který oni prodávali jako frekovaný, hodně drahý. Levně koupili, draze prodali, a ty peníze pozdrželi. Poláci, to budou kupovat o 30% dráž a přitom to Rusové jim prodají za cenu, jakou by to mohli dostat oni. Hele, podívej se do Sýrie, kde jsou kvůli ropě, co se bude povídat. Já tam zprávu mám připravenou, ale mám tady přece jenom něco pozitivního a to zřejmě bude už zpráva poslední. Ale nechala jsem si to takový věr. Titulek je Za normální s každým normálním. Harabin přijal nabídku Kotleby. Předseda lidové strany Naše Slovensko Marian Kotleba před několika dny oslovil lídra nově vzniknuté strany Vlast Štefana Harabina s naléhavou výzvou sjednotit síly, aby Slovensko zůstalo národní a křesťanské. Štefan Harabin dnes odpověděl.
Kotleba svojí výzvou reagoval na probíhající proces zbližování liberálních elementů, jako je Michal Truban, Andrej Kiska, Miroslav Beblavý či Alois Hlina, ke kterým nejnověji podle některých inklinuje i premiér Peter Pellegrini z vládní strany Směr. Kotleba ve své výzvě adresoval Hrabinovi prosbu, aby odhodili současné osobní spory a domluvili se na společném postupu ve volbách. Jenom v jednotě je totiž síla, zdůraznil Marian Kotleba. A v tuto chvíli je potřeba zapomenout na minulost a na všechno, co nás rozděluje. Místo horkých slin a křivd v minulosti je potřeba soustředit se na to, co máme společné. Lidová strana Naše Slovensko je připravená na spolupráci, kterou prostřednictvím svého předsedy veřejně nabízí Harabinově straně Vlast. Spolupráce by se měla projevit společným postupem ve volbách, aby voliči viděli, že i národní a křesťanské síly se dokáží spojit. Pokud bychom teď selhali, národní hlasy by opět zůstaly roztříštěné a propadly by. Slovensko by se tak podle Kotleby by bylo definitivně ztracené. Štefan Harabin dnes, tedy 10 dní po ukončení lhůty, kdy Kotleba tuto lhůtu určil na 31. října, na tuto nabídku zareagoval. Ve svém videopříspěvku vyjádřil zejména znepokojení nad tím, že na Slovensku by se za vlády progresivců mohlo začít s adopcí dětmi pro LGBT skupiny lidí žijících v netradičních sexuálních svazcích. Říká, že v tomto zaobalování do pojmu lidská práva jde doslova o vytváření podmínek na zneužívání dětí a dodává, že se k této úchylnosti přidalo i KDH a OLANO, neboť s progresivci se spojují do jednoho bloku. Harabin uvedl, že ve volbách se bude rozhodovat, jestli bude Slovensko normální, nebo bude patřit skorumpovaným politikům a mafiánům, a či základem bude normálnost a normální rodina, nebo a právo a spravedlnost bude platit pro každého stejně. Tvrdí, že jeho strana je připravená střetnout se všemi stranami, kterým jde o normální Slovensko. A chce se s nima domluvit. Jako první projevil právě zájem pan Kotleba, a o kterého straně nejvyšší soud rozhodl, že není fašistická, proto se s ním střetnu jako s prvním. Domluvili si schůzku na 14. listopadu. A pan Harabin pozval pana Kotlebu do sídla strany Vlast. Na odpověď Harabina Kotlebovi zareagovali diskutující v komentářích a tak dále. Ale je to velice dobrá zpráva. Já jsem skutečně nadšená, že se domluvili. Už to měli udělat dávno. Ano. Udělali dobrou věc. Je to jedině potřebná věc, aby se takhle spojili ty strany, ty vlastenecké. Jenomže tohle to měli udělat pan Harabin hlavně, protože mu to Kotleba nabízel při prezidentských volbách a nemusela tam být ta Čaputová. Je vždycky, když se jedná o věc, společnou věc, je potřeba potlačit ego. To ego tam... A nebát se jít proti mainstreamu. Ale rozumíš, to protože ego je tam kontraproduktivní, to jsem ještě chtěla říct. Ale teď si vím, že Kotleba je neustále označován jako nacistická strana, jo, neonacistická, xenofobně, já nevím, co ještě, a nikdo s ní nechtěl jít do Holportu proto, aby nebyli označeni stejně. A kdyby ten Harabin na to tehdy kašlal, tak tam nebyla Čaputová. A to je přesně to tady u nás. Tady jsou vonálepkované strany a jsou to strany, které by mají dobrý programy, ale
nikdo s nima nechce jít, aby si náhodou nenamočil prstičky a mainstream proti němu nenapsal to samé. Ano, protože je onálepkovaná ta strana, nebo ten její vůdce je onálepkován. Tak. A přitom, kdo ho onálepkoval, byl to právě mainstream. A je škoda, že někteří lidé, kteří se říkají vlastenci, se sníží k tomu, že i když nemají jediný důkaz, to prostě mají jenom ty pomluvy, které zaslechli, tak budou vlastenci. Vlastenci půjdou proti vlastencům. Hmm. A to je... Přesně to, co oni chtěli udělat. To je ta chyba, to je ta největší chyba. To je přesně to. Takže já doufám, ale že přece jenom ta vlastenecká strana nebo síla, že se sjednotí. Ono totiž nic jiného nepůjde, protože pokud by se to nestalo, ale ono to je hrozně těžké. Ale i tohle to, co jsem četla, to je výborná věc. To je návod pro to, co udělat všem politikům, kteří chtějí jít do voleb a jsou to vlastenci, tak skutečně nezbývá nic jiného, pokud chtějí uspět, zatáhnout za jeden konec provazu. Tak. Takže to je ode mě, vážení milí posluchači, všechno. My se s vámi od komentovaných zpráv loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a i poslech dalších pořadů, které tam jsou pro vás připravené. Já se těším na to, že se někdy uslyšíme. Už přece jenom ten hlas je lepší a stačí jenom malinko ho doléčit a bude to fajn. A Vladimír už taky pomalinku se z toho dostává. Takže jsem řekl, kdy bude pořad nad dopisy posluchačů, nenechte se ho ujít, protože se tam budou řešit i takové věci, které se odehrály minulý týden a kvůli kterým vlastně jste nemohli, nebo jste slyšeli v pátek pana Skálu Pepíčka, který je skutečně vynikající, a neslyšeli jste pana Joe Doležala. Takže to vám bude všechno vysvětleno v pondělí. Právě proto, že dostáváme maily, kde se to nedá napsat, říct nebo okomentovat jinak, nejsou to bláboli. Buď ti lidi neumějí číst, anebo jsou to lidi, kteří nerozumějí psanému textu, anebo jsou to lidi, kteří nechtějí tomu rozumět. Ale opravdu uvedu to přesně tak, jak se to stalo, s citacema těch mailů, když už to jsme u toho. Tak, aby... Protože nám lidi vyčítají, nebo mě, proč jsme přes toho pana Doležela vyhodili. To není pravda, my nikdo ono to nevyhodil. Tak, ono to totiž tak mělo vyznít, ale není to pravda, tak. Je to přesně pravda. Takže se zítra dozvíte, jak to ve skutečnosti bylo. No a to je ode mě skutečně už dneska všechno. Mějte se fajn. Dobrou noc. Brzy naslyšenou.